Zdarec! Já jsem Míša. A já jsem Filip. A za všechny stárky vám chceme poděkovat, že jste na hody 2014 přišli v tak hojném počtu. Díky tomu se nám hody velice vydařily, jak je vidět za námi. A já si myslím, že na to se napijeme. Až do dna. A tímto vás chceme pozvat na letošní kácení máje, které se koná 18. října na Radihradské Sokolovně. Rádi vás tam všichni uvidíme. A pojďte se k nám všichni podívat, jak nám dupou králíci. A pojďte se k nám všichni podívat.